It's a great pleasure for me to welcome you all at the Open Day here in Prachovice. Dobrý deň, milí ľudia, milí priatelia. Je mi veľkou cťou a radosťou, že vás môžem privítať na tomto dni otvorených dverí. Ladies and gentlemen, a big applause and a big thank you for Mrs. Kapičková for organizing this wonderful day for you. Poprosím veľký potlesk pre pani Kapičkovú, ktorá zorganizovala tento krásny deň. Takže dobrý den, přeju vám jménem svým, jménem vedení společnosti Holcim Česko prožití krásného dne tady u nás v Prachovicích. Tak jak řekl už můj předřečník, je vidět, že přišlo hodně hostů a my jsme rádi, že jste přišli, že jste se přišli podívat na nás a že jsme my byli schopni uspořádat tento den otevřených dveří pro vás. Na Tahiti, tam je prima, samý léto, žádná zima, holky z Tahiti. Je tričko s tetou Heidi, víš? To je náš tričko s tetou Heidi. Zkusíme to hned, za sebou spolu všichni nahoru do...